Dobrý den, rád bych se vám představil. Mé jméno je Tomáš Brauner a jsem šéfdirigentem Plzeňské filharmonie, která pořádá festival Smetanovské dny v Plzni. Na tomto festivalu je mnoho k vidění, mnoho slyšení a já osobně vás rád pozvu na koncert 28.3. v Betlémské kapli v Husově ulici, kdy zazní koncert pro malé děti, ale i pro dospělé. Pořad se jmenuje Jsem Ojok Mojak, neboli Pojídač medvědů, s úžasným moderátorem Sváťou Šulerem. A myslím, že děti budou odcházet s velkým zážitkem. Takže vás srdečně zvu.